Haleluja, haleluja. Ale drahý Otče, ty můžeš všechno. Ty můžeš naprosto všechno. A my v tobě můžeme také naprosto všechno. Haleluja, pane. My nejsme lidé, kteří by jsme nemohli, ale pane, my jsme lidé, kteří můžeme, pane. Náš život, haleluja, když jsme přijali tebe, Ježíši, se změnil z člověka, který nemůže, na život člověka, který může všechno v Kristu, který ho posiluje. Pane, my můžeme všechno, haleluja, v Kristu, který nás posiluje. Ježíši, my v tobě můžeme všechno. My jsme lidé mohoucí a ne nemohoucí. A Bože, haleluja, Otče, ty jsi Bůh všemohoucí. Haleluja. Pane, ty jsi všemohoucí, my jsme mohoucí a ďábel je nemohoucí. On je poražený. Haleluja. Sláva tobě, nádherný Otče, že ty jsi z nás udělal lidé, ale kteří můžou všechno v Kristu, který nás posiluje, který nás činí silnými, který nás činí mohoucími. Haleluja, pane, my jsme lidé, kteří můžou šlapat po hadech a po štírech a po veškeré moci nepřítele a nic nám neuškodí, pane, my můžeme se vyskytovat na nebezpečných místech, ale nic nám neuškodí, protože ty jsi s námi a tvoje krev, Ježíši, která byla vylita, nás chrání. Ano, tvoje krev nás chrání a na základě tvé krve, Ježíši, Otče, ty jsi s námi, haleluja, my už jsme jedno s tebou, my už nejsme rozdělení, jak tomu bývalo, ještě když jsme nebyli obrácení, ale teď jsme jedno s tebou, Otče, haleluja, a Bůh, jsme jeden duch, máme, haleluja, jednotu, protože ty jsi si nás stvořil, haleluja, Duchu svatý, k Otcovu obrazu, haleluja, díky, pane, díky, pane. Budeme ještě zpívat refrén této písně a do tvé mysli se dostane, haleluja, úžasná pravda, čerstvě a nově, že všechno můžeš v Kristu, který tě posiluje, všechno, haleluja, co Bůh pro tebe má, tak ty můžeš žít a můžeš si to užívat, haleluja, sláva. Jo. Ty můžeš mrtvým život dát, ty můžeš vězňům okovy zlámat, ty můžeš všechno, co tvé slovo říká, ty můžeš. Ty můžeš mrtvým život dát, ty můžeš vězňům okovy zlámat, ty můžeš všechno, co tvé slovo říká, ty můžeš. Ty můžeš mrtvým život dát, ty můžeš vězňům okovy zlámat, ty můžeš všechno, co tvé slovo říká, ty můžeš. Ty můžeš mrtvým život dát, ty můžeš vězňům okovy zlámat, ty můžeš všechno, co tvé slovo říká, ty můžeš. Haleluja. Pane, už nežijeme my, ale žiješ v nás ty. A ty jsi z nás udělal lidé, kteří zabírají jedno území za druhým. Pane, my zabíráme různá místa, kde ještě nebylo slýcháno o tobě, Ježíši. Tam my přicházíme, s námi přichází světlo, s námi přichází svoboda, s námi přichází mocné evangelium, které má moc vysvobodit každého, kdo tomu uvěří, kdo se tomu podá, kdo se tobě vydá a kdo, haleluja, uvidí, že ty jsi větší než všechno. Díky tobě, Otče. Ve jménu Ježíše Krista. Amen. Haleluja. Haleluja. Sláva Ježíši. Takže nádherný, když můžeme chválit Boha.
Nikdy se nemůžeš dostat do situace, kdyby si nemohl chválit Boha. Nikdy. Nikdy. To je můj telefon, takže já ho vypnu, pardon. To bude asi můj kamarád. Jo. Tak, vypneme telefonek. Sláva Bohu. Já ho slyším. Haleluja. Takže dneska chci mluvit malinko o radosti, protože to je velmi důležitá věc v životě člověka. V nebi budeme pořád radostní. Už jsme tady mluvili o tom, že Bůh miluje radostného dárce, ale Bůh nechce, aby si se radoval jenom, když něco dáváš. Bůh chce, aby si se radoval u všeho. Když chválíš Boha, když meješ nádobí, když vyměňuješ pneumatiku u automobilu. Můžeš se u všeho radovat. A apoštol Pavel říká, vždycky se radujte, opět říkám, trochu se radujte, malinko. Ne, on říká dvakrát úplně stejně, vždycky se radujte čím? No boží radosti. Haleluja. A to je životní styl, který je naprosto protikladný tomu, co vyučuje náboženství. To z lidí dělá smutná stvoření a jak jsme už kolikrát slyšeli, smutná stvoření jsou slabá stvoření, ale nové stvoření to je veselé stvoření a veselé stvoření to je silné stvoření. Haleluja. A náš stvořitel je velmi silný. Věříte tomu? Amen. To je dobrý, že nemáme poraženýho Boha. Já jsem nadšený z toho, že náš Bůh není poražený, že není v ouzkých, že už není na konci svých sil, že se právě možná zítra nerozhodne, že končí s věčností, že už to neutáhne. On je absolutně nade vším. Všechno jim stojí, ať všechno dělá s lehkostí. On je zkrátka Bůh. Ty nemůžeš pochopit Boha svojí hlavou v jeho velikosti. Ty si ho zkrátka můžeš užívat jako to dítě, jako člověk, který užívá mobilní telefon. Já si nedokážu vůbec představit, jak to všecko pracuje, jak jsou tam ty různé součástky v tom a jak mě to spojí s Pepou, když potřebuju s Pepou a s Jirkou, když potřebuju s Jirkou se spojit. Já to vůbec nechápu, co ty vlny dělají a že tam Jirka neslyší ho tento, tak když já mu zavolám, on tam slyší mě a já to naprosto neřeším, já volám. A já naprosto neřeším velikost Boha, já se ho užívám. Haleluja. Já to nepromýšlím, jak je to možný, že je tak velký, jak je to možný, že stvořil celý vesmír a zná moje jméno. Není on nějaký zvláštní, že je tak gigantický ve svém myšlení a má spočítaný vlasy na mý hlavě a je to pro něj důležitý. On zná moje jméno a má spočítaný moje vlasy, tak to jsem nějaký asi VIP člověk. No je to tak, protože pro Boha je každý VIP člověk. To VIP znamená, že si, co? Vy to znáte, že jo? Ano. Velmi důležitá osoba, sláva Bohu. A Bůh je tak velký, že on v každém člověku vidí velmi důležitou osobu. Haleluja. A lidé ve světě ty vidí velmi důležité osoby jenom tam v té kanceláři, která je nejvejš té budovy, kde je, haleluja, vyřezávaný dubový nábytek anebo ultramoderní skleněný. A tam sedí ten šéf, který tam za celou firmu dýchá a celá firma dýchá pro něj a lidé vždycky jdou k tomu VIP člověku a vzhlížejí k němu a chtěli by mít život jako on. Ale haleluja, Bůh vidí úplně každého člověka jako VIP a on ke každému chodí a chci se s ním být, chce se s ním setkávat. Lidé se setkávají s určitými mimořádně obdarovanými lidmi a každý s nima chce mluvit, ale Bůh chce mluvit s úplně každým člověkem. Bůh nevidí žádného člověka jako prostého člověka, který má menší cenu. Ne, Bůh vidí jako každého člověka jako VIP člověka.
A to je něco fantastického. On není vyvolovač osob, on každýho vidí jako VIP člověka, on nekouká na to, jestli sedíš v té horní kanceláři, nebo jestli si jako Pavel zesíla jsem úplně v té spodní kanceláři, haleluja, a ale kam se nikomu moc nechce, kde to vypadá skoro jako vězení, protože to je vězení, haleluja, Bůh zkrátka je úplně nadšený z každého člověka, úplně z každého, bez výjimky. To znamená i ze svatého Františka z Prahy. Haleluja! To je náš Bůh, lidi! To je náš táta! On je nádherný a on, když se s ním setkáš, tak ti zvedne vždycky náladu. Kdyby ti nálada žila na zemi a lidi ti po ní chodili, práci, tak bys tam seděl, teď před sebou spousty úkolů, teď tam je celá fronta úkolů a ty už jsi z toho celý unavený, tak ti spadla nálada na zem a teď tam chodí ty lidi na svačiny a šlapou ti po tvé náladě, mají třeba nějaké nejapné připomínky a tak co, nechceš ještě nějaký úkoly a moc nejsou takový přející vůči tobě, protože tě povýšili a protože ti přidali 50% k tvýmu platu, takže oni na tebe koukají trošku skrz prsty. Víš, co je síla, že ty můžeš věřit tomu, že Bůh vždycky pozdvihne náladu. Haleluja. Tvoji náladu. Spravedlivý, kdyby sedmkrát padnul, tak znova povstane. Haleluja. A Bůh ti pozdvihá náladu. On touží potom, aby si se neustále radoval. A apoštol Pavel to řekl, jak jsem řekl před chvílí, radujte se Pánu. Vždycky opět říkám, radujte se, haleluja. A víš, tu náladu pozvedá Boží slovo a Ježíš je Boží slovo. Tu náladu pozvedá Duch Svatý, protože Duch Svatý je duch svobody. A tu náladu pozvedá Otec, protože on ti je příkladem, on se zkrátka směje. On se směje. Jak se může smát, když já jsem přišel o dobrou zakázku. On se směje, protože ta zakázka udělá prostor pro ještě lepší zakázku. Jak se Bůh může smát, když mě vyhodili z práce? No to ti právě Bůh udělal prostor pro ještě lepší práci. Haleluja. Víš, proč se Bůh směje? Protože on to má prokouklý. A víš, proč se člověk víry směje? Protože on dal Bohu prostor, aby to taky měl prokouklý. Víš, co je úžasná výsada věřících lidí? Že oni mají prokouklýho ďábla. On je jenom lhář. On jenom maluje čerta nebo sebe na zeď. Haleluja. On to vždycky přežene, namaluje tam sebe a myslí si, že se ho budeme bát. Ne, my se mu smějeme. Haleluja. Protože on je poražený, on je pod našima nohama. On nemůže vůbec nic ve tvém životě udělat. Ten zlý se tě nemůže ani dotknout. Ale jo, se dotknul jednou. Jo, možná se tě dotknul. Ale jestli ty jsi byl zrovna na místě, kdy jsi přemýšlel jako Bůh, tak víš, co se stalo, když se tě dotknul? Pořádně se popálil. Pořádně se popálil. Protože on nevydrží oheň Ducha Svatého. On nevydrží Boží přítomnost. On byl vykopnut z Boží přítomnosti a ty jsi nádoba připravená na slávu a on, když přichází, tak on se bojí tebe. On se pokouší tě z toho vyšachovat, ale on absolutně nemá šanci, protože jeho myšlení ti nejsou neznámá. Haleluja. Když někdo zjistí, že máš plný trezor diamantů, Pepčo, tak on začne přemýšlet, jak se do toho trezoru dostat. Jestli ze spoda, ze zhora, ze zadu, ze předu, skrze někoho tobě blízkýho. Začne o tom přemýšlet. A teď vytvoří plán. A ďábel má plány pro lidi. On má plány. A ty nemusíš nikdy mít strach z ďábla. Přesi Boží dítě. Máš totální převahu. Haleluja. Nikdy nemusíš mít strach z ďábla, protože víš, co je síla, že ty máš přístup k informační databance, kde jsou ti dostupné naprosto všechny informace pro to, aby si mohl žít vítězný život. Takže co to znamená? To znamená, že oni vymyslí plán, jak vykrást Pepčovi ten trezor s těma diamantama.
A víš co? Přijdou tam, mají to dokonale vymyšlený, ze spoda. A víš, čím se setkají? Že ve sklepě bude 30 policajtů a budou tam čekat s těma poutama. Protože Bůh mu řekl o tom plánu. On ví všechno. Ďáblová myšlení nám nejsou neznámá, proto my jsme vždycky připraveni svým štítem víry uhasit veškerý a jakýkoliv ohnivý šíp toho nešlechetníka ďábla. My jsme připraveni. S námi to nehýbe. Víš, když je připraven protiútok, tak je připraven tak, že ten, kdo chce útočit, to nečeká. Haleluja. On nečeká tu věc. My to čekáme. A připravujeme se, ale ďábel to nečeká. Ďábel je znova a znova vyváděný z míry tím, jak ty jsi připravený, jak ty máš nastavený štít víry a za tím štítem víry se chechtáš. Ty to máš, občas o něj sekneš tím mečem Ducha Svatého, jim vše slovo Boží a zkrátka si užívá život ve vítězství, v triumfu, haleluja. To je paráda, že tam není nějaká vážná maska za tím štítem a snad nevystří nějakou kaťuši. Bible říká o šípech, ale teď už je tak pokročilá doba, že ten ďábel zuří. On do mě foukne nějakou řízenou střelu a on mi to prostřelí štít víry. Absolutně to není možný. Haleluja, štít víry je totiž neprostřelitelný. On je naprosto dokonalý, on je naprosto jistý. A jestliže ty stojíš za tímto štítem, nic se ti nemůže stát. Jsi absolutně bezpečí, totální bezpečí. Haleluja, to je zkrátka tak a ne jinak. A proto ty se nemusíš nikdy bát ďábla. On se bojí tebe a je úplně zbytečný, když se bojí oba. I ve filmech je to tak, že se bojí jenom jeden. Natož v životě, kdy ty jsi plnej Boha. Haleluja, tam se bojí jenom jeden a to je ďábel. Protože ty už vůbec nejsi sám. Ty už vůbec nejsi bez pomoci. Ty v sobě máš Boha, který je ten větší, než který je ve světě. Haleluja! Ty nejsi žádnej chudinka, ty nejsi žádnej bázlivej malinký človíček, ze kterého si ďábel dělá rožku, je to v obráceně. Bible říká, že budeme šlapat po hadech a po štírech, po veškerý moci nepřítel ani sám neuškodí. To znamená, že nepřátelské okolnosti, které organizuje ďábel, jsou pod tvýma nohama. A co je pod tvýma nohama? Rohožka. Rohožka. A já nevím přesně, jak to je, nebudu to duchovně nebo teologicky nějak vysvětlovat, ale asi ďábel je úplně na nic, o toho se ani nečistí nohy, ale choď po něm, aby věděl, že máš převahu ve jménu Ježíše Krista. Haleluja. Jenom mu dokazuj, nic s ním neměj společného. Nečisti si o něj podrážky, protože by si musel k obuvníkovi, aby ti spravil ty podrážky, protože z něho nekouká nic dobrýho z ďábla. Ale dokazuj mu pořád, že ty máš vítězství, že ty jsi triumfální člověk, protože Bůh žije v tobě, že ty už nejsi to, co jsi býval, chudinka, ale že jsi královské dítě a že máš vítězství v Kristu. Haleluja. Sláva. To je to, co je realita pro život každého božího dítěte. Úplně každého bez výjimky. To je realita. A ty si to můžeš užívat a úžasný prostředek pro to, aby si z toho dokonce vychutnával i ve své duši, je radost. Protože radostné srdce, to je lékařství. Radost Hospodinová, to je naše síla. A Bůh, haleluja, naplňuje naše ústa radostí. Jestliže jsi plný Ducha Svatého, jsi plný radosti. Haleluja. Jestliže jsi plnej Božího slova, jsi plnej radosti. Jestliže jsi plnej Božího slova, jsi plnej Boha. Jestliže jsi plnej Ducha Svatýho, jsi plnej Boha, protože Duch Svatý je Bůh. Haleluja. Nebe na zemi, ono se tady projevuje skrze tebe. Ono vytéká okolo tebe a ty si užíváš to, jak žádná zbraň proti tobě učiněná se nesetká se zdarem, ale setká se s útěkem. Přibližte se k Bohu a Bůh zůstane sedět na trůnu a kouká, co to děláš. Co zas dělá ten Honza? Co zas dělá ta Sašena? Už je tak blízko, že cítím její dech. Co tady chce ta ženská? Ať si jde k Robertovi.
To je její manžel, dal jsem jí jejího manžela, ať je s ním a ona jde ke mně. Ne, ne a ne a ne. Víš co, Sašena přichází k Bohu a Bůh utíká Sašeně naproti. Haleluja, sláva, to je náš táta. Haleluja. A to je pravda, to je Bible, je to jednoduchoučky, je to pro děti, je to do nedělky a je to i tady do té horní místnosti. Ale asi to sice není nějaká pastva pro intelektuály, ale to my nejsme, my jsme boží děti, my baštíme boží slovo, my baštíme Boha, my baštíme Ducha Svatého, my si chceme užívat boží plán. Takže Bible říká, že přibližte se k Bohu. A ty máš zkušenosti ve svém životě a jejich vícero, že vždycky, když přicházíš z boží přítomnosti, tak si máš lehce na váto, jsi takovej Bůh je nádherný, život je úžasný. A teď najednou se objeví ďábel. A ty uděláš bu. Ve jménu Ježíše Krista a řekneš, ďáble, jestli nezmizíš, tak budu pokračovat. A ty se mu zepřeš a on samozřejmě uteče. A víš, kdo utíká? Bible říká, že utíkají bezbožní a čich žádný nehoní. A ty si totální pohodák. Ty totiž si takhle sedíš, uctíváš si Boha. Bože, táto. To je taková pohoda s tebou. A ty jenom houkneš na ďábla ve jménu Ježíše Krista. A sedíš dál. A on utíká. Utíkají bezbožní, ač jich žádný nehoní. Myslíš si, že ďábel je zbožný? Těžko, ne? On je úplně bezbožný. On věří, že Bůh je, ale třese se. A on ví, že Bůh je v tobě. A co dělá? Třese se. Haleluja! To je ďábel a utíkají bezbožní a vůbec nikdo je nehoní. A ty taky nehoníš ďábla, ale koukáš, jak utíká. Haleluja, protože on vidí, že Bůh je v tobě a on to nejlépe vidí, když ty se mu směješ do obličeje rošláplého. Haleluja. A ty si sedíš, boží přítomnosti, ty si sedíš na božím trůnu, protože ty jsi tam posazen triumfálně nade všemi oblastmi nějakých mocností a knížatství a všeho možného, nemožného. Haleluja. Ty tam sedíš a směješ se s kým? Se svým tátou, Bohem. Haleluja. A víš, co dělá? Ďábel utíká. Spravedlivý. Jak víme, ty jsou smělí jako lvy. Ale to je jenom takové přirovnání, ale v podstatě jsou spravedliví daleko smělejší než nějaký přirozený lvy. Protože ti spravedliví, oni mají ale k dispozici veškerou autoritu, veškerou moc, kterou má nebe. Haleluja. Víš, proč ďábel utíká před jménem Ježíš? No, protože do tohoto jména byla dána veškerá moc. Haleluja. A ty s tou mocí disponuješ. Ty s tou mocí disponuješ. Bůh ti ji dal k dispozici. A ta moc se uvolňuje skrze slova víry. A ta moc se uvolňuje dokonce i skrze zvuky víry. A zvuk víry mimo jiné je radostné oslavování Boha a vysmívání se okolnostem, které jsou proti tobě. To je zvuk víry. Před mnoha lety už jste určitě asi slyšeli tohleto přirovnání, ale řeknu vám ho. Chcete ho říct? Kdybyste nechtěli, tak už bych přestal kázat. Mě to takhle navazuje vždycky a vidíte tam mezeru a no. Tak
tak před mnoha lety byl tady v Praze v biblické škole služební, který se jmenuje Mark Hankins, je to doposavat úplně nádherný boží muž, který káže a je to šťavnatý a pomazaný a skvělý. Můžeš si najít na internetu, jsi tam jméno Mark Hankins a můžeš si poslechnout v angličtině nějaký vyučování a kázání od něj. A on vyučoval o víře a on vyučoval na základě jedné své životní zkušenosti. Jeho kamarád byl nějaký lovec a jednou, když mu přijel na návštěvu, tak on mu uspořádal takovou zábavičku a bylo to takového loveckého zabarvení a on to vyprávěl barvitě, protože byl u toho, tak říkal, že se oblíkli tak, že se sám neviděl a tak dále. Bylo to legrační, perfektní. A pak říkal, že ten jeho kamarád najednou začal vydávat zvuk jako zraněný králík. A on, co děláš? A on říká, počkej, oni přiběhnou, ty dravci. Nějaký, jestli tam lovili nějaký vlky nebo nějaký hyeny nebo já nevím, něco dravýho, asi lišky to nebyly, ale on na tom demonstroval to, že ďábel se nebojí toho, kdo vydává zvuk zraněného zvířete. To je pro něj snadná oběť. A víš, co je skvělý? Že Bůh ti nedal ducha strachu, ale milování, odvahy a mysli způsobné. Ten, který je v tobě, je větší než ten, který je ve světě. A jestliže ty svá ústa máš neustále napojena na svoje srdce, tak z tebe nevychází nikdy zvuk zraněného zvířete, ale zvuk vítěze. A ty ve svém životě prožíváš úžasné zkušenosti, jak ďábel je vždycky zdrhající bytost, která zdrhá hodně daleko od tvého života. Haleluja. Poslouchej. Radostný člověk je člověk, kterého lidi nazvou, víš jak, že je vysmátej. To je vysmátej člověk. Asi zdědil. No jasně, já jsem zdědil, haleluja, ale celý vesmír s mým tátou, to máme dohromady, máme takový konzorcium, to je paráda. Ten člověk asi vyhrál ve sportce, no já vyhrál věčný život. Já jdu do nebe, až tady z toho těla vyskočím, z toho limitu, haleluja, haleluja, až dostanu to nový tělo, až mi to Bůh oblíkne při vytržení, tak to bude teprv nádhera. To už nebudu potřebovat víru, protože ta skončí, haleluja, láska zůstane, víra skončí, protože to všecko už bude naplno v realitě, bez jakéhokoliv odporu. Haleluja. Sláva Bohu. Takže člověk nemusí vydávat zvuk zraněného zvířete. A teď si řekneš, tak to je tvrdý, to už si nesmím ani zabrečet. Jo, můžeš, Ježíš taky brečel u hrobu Lazara, než ho vzkřísil nad tím Jeruzalémem, kde viděl ty ovce, které byly bez pastýře. On plakal soucitem, ale ne nad sebou, i když věděl, že ho čeká kříž a peklo, 3 dny, ale on plakal nad lidmi, kteří byli jako ovce bez pastýře, kteří byli jako lidi, kteří neměli ochranu ve svém životě. My víme, že pastýř, Ježíš Kristus, on mimo jiné přišel, aby chránil lidi. Aby chránil lidi. A on má soucit s lidmi. A já mám taky soucit s lidmi. Ty máš taky soucit s lidmi. S tebou hýbou ty věci, které se lidem dějí v tomto světě. Ale víš, s kým jsem přestal mít soucit? S ďáblem a ještě se sebou. Protože já nemám důvod. Já jsem královský syn. Jsem plně zaopatřen.
v každé oblasti svého života. To znamená, že si nemám na co stěžovat. To je dobrý, ne? Já už vůbec nesoucítím sám se sebou. Protože jsem naprosto šťastný. Protože ve mně žije ten větší. Jsem Boží miláček. Jsem pro Boha jeho synek. A ty jsi jeho synek. Dcerka. On je na tvé straně. A není to fantastický mít Boha na své straně? To je vždycky spojeno s triumfem a vítězstvím. To je spojeno s nádherným, našlapaným, skvělým životem. Já to nepřeháním. To je realita. To je tvoje postavení. A to se to směje. Když jsi takovejhle úplně vybavený člověk plný náloži víry. Haleluja! To se to směje. Víš, co Bible říká, že se máš radovat s radujícími se a plakat s plačícími. To je soucit. Ale není to soucit, který máš vůči svému životu. Já chudák. Nikdo mě nemá rád. Co tvůj Bůh? Taky tě nemá rád? Proč se jmenuje láska? Tak by se měl jmenovat přece nenávist? A nebo ignorant? Ne, on je láska. On nás miluje. A jak víme, kdyby nás všichni lidi opustili, včetně mámy, táty, bráchy, ségry, babičky, dědečka, sociálního pracovníka, kurátora, tak Bůh tě k sobě co? Přivine. Haleluja. Takže ty nejsi žádnej chudák nikdy, protože Bůh je stejný, on se nemění. On je stejný včera, dnes i na věky. To znamená, že je přivinovací. On tě k sobě přivine. Jenom musíš malinkomu pomoct, aby si se dostal na jeho dosah. Když pláčeš nad svým životem. Bože, proč jsi se vzdálil ode mě? Tak ty se vzdaluješ od něj. Bože, proč zrovna já jsem prožil tak těžkou situaci? No, protože za tou těžkou situací je totální průlom. A ďáblovi se to nelíbí a manipuluje těma okolnostma. Nevšim si z toho, víš, co se mi často děje, že přijde nějaká významnější událost, tak ďábel vyzkouší úplně všechno. Že třeba někdy takhle ležím přes postel a teď symptom horečky chce na mě máknout. Teď všechno možný, nemožný se děje, já tam takhle ležím. Utřu si třeba čelo, protože vím, že on manipuluje okolnostma. A pak najednou se ráno zbudíš, jedeš někam něco dělat pro Boha a jsi jak rybička. To je přece jasný a jeho myšlení nám nejsou neznámá. Takže ty největší tlaky, které jsi měl v životě, byly jenom a pouze proto, protože ďábel ti závidí a chtěl zastavit to ohromné požehnání, který Bůh zrovna připravil pro to, aby tě jim zasáhl. Haleluja. Takže když se věci trošku otočí, jakoby proti tobě, mně se to strašně líbí. Protože to je kousek od toho zjeveného požehnání, za které se smodlil a které Bůh pro tebe připravil, které si odhalil, haleluja, v Boží přítomnosti a které se úplně vylilo do tvého srdce. Víš, cokoliv je Božího, tak to ti ďábel nechce darovat. On ti to ani darovat nemůže, protože on nemá nic pořádného vůbec. Ale on zkrátka chce zastavit tu věc, aby přišla do tvého života. A víš, co je perfektní na tobě a na mě? Že my se uprostřed těchto okolností smějeme. To znamená, že my nebereme ten tlak vážně. Haleluja. Je to naprosto jednoduché. Buď bereš vážně Boha a raduješ se. Za největší pak radost, bratři, mějte, když upadáte v rozličná pokušení. A nebo bereš vážně ty okolnosti. A když bereš vážně okolnosti, tak jsi smutnej. Promýšlíš to a teď tam vyvstává
spousta otázek. Proč ten člověk na mě tak zlý? No, protože je buď tělesný, když je to křesťan, anebo je ďáblovo dítě a nic jiného nedovede. Jednoduchá odpověď. Bůh není zlý. Bůh je dobrý a jeho milosrdenství trvá na věky. A když ty jsi naložen Božím slově a v Duchu svatém, tak jsi hodný člověk. Tak nevynadáš svý manželce, nevynadáš policajtovi, nevynadáš prodavačovi v obchodě, ale zkrátka jsi hodnej člověk. Ježíš žije v tobě a on je nádherný. A on žije i skrze tebe a ty jsi hodnej člověk. A rád se směješ. Rád se a úplně nejradši se směješ, když to houstne ta situace. To je paráda. A ďábel to nechápe. A ty to chápeš, protože víš, co děláš. Člověk, který se raduje v Kristu, tak on ví, co dělá. On zkrátka dělá to, že projevuje ducha víry tím, že ukazuje, že bere vážně to, co mu zaslíbil Bůh, a ne, co mu ďábel chce vzít. Bůh ti dal zdraví. Bůh ti dal hojnost. Bůh ti dal pokoj. Bůh ti dal vítězství, Bůh ti dal spasení, Bůh ti dal všechno. A teď ty to zkrátka držíš svojí vírou. Teď ti dám takový malý příklad. Jsi kulturista nebo kulturistka? Dle pohlaví. A teď máš svaly, když to zatneš, tak hmota, ne? Nemáš to z těch anabolik, ale máš to normálně od činek. Nebo od kolečka, od lopaty. Někdy se mi daleko víc líbí ty svaly, ale potom, co postavíš dům, než ty svaly, který si vytrénuješ tý posilovně, protože tam ty jsou opravdový a tam ty jsou malinko umělohmotný a jsou jenom takový jenom na ukazování, ale tam ty, co máš z toho kolečka, ty jsou na práci. Haleluja. A ty se mi líbí víc. Že tam ty se třeba můžou poškodit, když třeba zvedneš něco těžšího nějak nešikovně, protože jsou zvyklí jenom na takový ty určitý pohyby. A já nemám nic proti nikomu, ale více mi líbí ty svaly těch lidí, co vemou radši za práci než za čínku. Nic proti posilovnám, taky už jsem tam jednou skoro byl. Dostali jsme s pastorem Milošem k Vánocům 2 stupenky každé jednu, ale nějak se to nepotkalo, takže pak se ztratila ta vstupenka a nenavštívili jsme, nechali jsme to propadnout. Ale teď celý, jsi ten kulturista nebo ten vypracovaný člověk z té stavby a máš páru a teď přijde malý dítě a teď ty držíš v ruce jsi ten vypracovaný lopatu. Máš tu lopatu, máš takový ty, to, co já nemám, ty mozoly. A teď přijde malý dítě a teď ti řekne, strýdo, přišel do tvého života špatný čas. Vemu ti tvoji lopatu a nebudeš se mít čím živit. A teď to dítě chytne tu lopatu. A ten pracovník ani necítí, že mu tu lopatu to dítě chce vzít. On necítí, když přichází sucho. Říká, co jsi říkalo, že mi bereš lopatu? Chlapečku, malíčkem to takhle držíš. Utíkej za maminkou, ať ti dá přesní dávku, protože já musím začít zase pracovat. Já jsem si teď tady dával jenom 5 minut voraz. Dal jsem si tady matonku a jabko, abych měl dostatek síly, abych mohl dále pokračovat ve výkopech. A je to zkrátka triumfální odpověď. Vůbec tam není srovnatelná ta síla. A ani necítí, že mu to bere. Je zkrátka mnohonásobně silnější.
ani to nezaregistruje, nemá takovou citlivost, jak má ty mozoly, že by tam docházelo k něčemu, co by ho chtělo zbavit té jeho lopaty. A to je nedokonalý příklad, protože ty máš absolutní vítězství v Kristu. Já mám vítězství v Kristu. A ten pracovník, on se pousměje a když bude trošičku jednodušší, tak on se tam bude smát tomu malému chlapečkovi. A ty se prosím tě nikdy nesměj malému chlapečkovi, ani malý holčičce, ani velkému chlapečkovi a velký holčičce. Nikomu se nesměj, ale ty se směj ďáblu. Protože on je přesně v té pozici, kdy on ti říká něco ti vemu, ale nemá na to. Protože je poražený. Protože on nemůže vůbec nic udělat ve tvém životě. Protože ty máš na své straně a v sobě ohromného Boha. On je tvoje síla. Ty nepotřebuješ mít svaly. Ty potřebuješ mít vědomí toho, že Bůh je s tebou. A to znamená, že jsi v naprostý převaze. Haleluja. Máš naprosté vítězství. A tímto, co tady teď říkáme, člověk potřebuje úplně nasáknout. Protože jestliže člověk je nasáklý tímto myšlením, tak jemu se naprosto zjednoduší život a má ve svém životě věci, které jsou boží a nemá ve svém životě věci, které nejsou boží. Haleluja. Dneska, říkám to často, mi volalo neznámé číslo. Nabízeli mi kartu Citibank, nebo jak se to říká. A ten člověk na druhé straně byl velmi smělý. On úplně směle říkal, my jsme vám volali, známe vaše jméno a vy jste nám odsouhlasil, že vám můžeme prezentovat náš produkt, na kterém ušetříte až 1000 korun měsíčně. A říkal to jako hotovou věc. A já mu říkal, já už si ani nepamatuju, jestli se vám něco odsouhlasil, ale silně o tom pochybuji. Ale já tu úsporu nepotřebuju, protože já jsem naprosto zaopatřen, přebývá mi a nepotřebuju vůbec nic navíc, protože já mám dokonalou hojnost. A on mi říká, no tak to je skvělý. Já jsem říkal, no samozřejmě to je skvělý. A on mi začal něco říkat, ale já jsem říkal, neříkejte mi nic, protože já to fakt nepotřebuji, já jsem úplně zaopatřen. Mám všeho akorát, nechci ani víc, ani míň, já jsem naprosto šťastný člověk, takže se mějte krásně. A tak jsme si to položili, ty telefony, a bylo to. A já nevím, jestli on tomu věřil, ale to vůbec nevadí, já tomu věřím. A já jsem zkrátka ten jeho nástup, říkal jsem si, vycvičenej, ráznej, neskušený člověk by podlehl a už by měl doma o kartičku navíc, vává, ale já je nepotřebuju, ty karty. Já se už teď kolikrát, dneska jsem u benzínu pumpy a teď tam máš jednu kartu a druhou kartu a teď to tam hledám vždycky, si říkám, musím s těma kartama nějak zatočit a oni mi nabídnou další. A teď poslouchej. Ďábel je poražený, ale on někdy přichází ve falešné autoritě a mluví velmi jistě. To nepřežiješ. Z toho bude velká katastrofa. A všichni tví známí, který tě pozorují jako věřícího, po tom, co padneš, budou ještě dál od toho, aby se obrátili. Zkrátka, ty máš zaděláno na největší průšvih svého života. A teď vážný tón. Velmi autoritativní, jako v tom telefonu. Vy jste nám odsouhlasil, že s vámi můžeme udělat prezentaci naší výborné, jedinečné, neopakovatelné, úsporné karty Citibank. Jenomže jeho
zamýšlení ti nejsou neznámá. Nejlepší obrana je útok, takže začínej vždycky s vysmíváním se. Protože to těžko snáší každý člověk a ďábel to velmi těžko snáší, protože on je pyšnej. A jestliže ty se nějaké pyšné bytosti začneš vysmívat, to znamená, že ji začneš ponižovat tím, že ji nebereš vážně, ona to strašně těžce snáší. A to není rouhání, to je reakce víry. Kdyby to bylo rouhání, tak by ti Pavel neříkal z ducha svatýho, raduj se v Pánu vždycky. A vždycky neznamená, že jsi na pláži. Zrovna ti přinesli úplně zadarmo ohromný kus toho, co máš rád. Někdo má rád štrůdlík, někdo má rád třeba okurku velkou, někdo má rád, já nevím, co ještě je za jídlo, čabajka, tadyhle sestra má ráda, taky má ráda. Růženka. A teď se opaluješ, máš na sobě přesný ochranný faktor, že se opálíš, ale nespálíš. Takže jsi krásně grilová na tom slunci. Nic tě nebolí. Manželka vedle tebe ti říká, ty jsi můj hrdina. Všechno se mi na tobě líbí. Jsi dokonalý muž. Nenašla bych lepšího. Děti si hrajou vedle na té pláži s pískem a teď se najednou podíváš a tam socha v životní velikosti tvé osoby v plavkách, protože oni tě milujou. Tak takhle ležíš a popíš si tu asi nejspíš jablečný džus, protože Coca-Cola prý není zdravá. Říkáš si, to je dokonalý život. Bože, díky. Tak tam se pousměješ. Řekneš si, paráda. Ale někdy jsou situace, kdy se ti zdá, že jsi úplně všechno zkazil. Že to je tvoje vina. A že se do toho ještě zapojili jiní lidi a zdá se ti, že oni to udělali úplně schválně, že oni ti normálně nastrkali klacky nejenom pod nohy, ale i dokola, když si jel, tak si přepad s řídítkama, úplně se zedřel a všechno vypadá naprosto proti tobě a i ty sám sobě připadá, že jsi totálně proti sobě. Teď na základě tady těch různých věmů a těch pocitů si máš pocit, že jsi nicka. Že jsi zero, že jsi nula, že to byl velký omyl, když ses narodil. A teď v tobě se to honí všechno, jestli za to můžou tamty, nebo za to můžeš sám, pak tam ještě přijde taková ta úplně nejúžasnější lahůdka, že za to může Bůh. A právě tady v tom stavu, to je takzvaný jiný stav, tak víš, co je potřeba, aby byla tvoje reakce? No výsměch té situaci a to je duch víry. Haleluja, na pláži se směje každý, ale když ďábel vymyslí všechny různé věci, které jsou zaměřeny proti tobě, žádná zbraň proti tobě učiněna. Ďábel činí ty zbraně, se nesetká se zdarem, protože ty máš štít víry a za tím štítem se směješ. Zkrátka vysmíváš se ďáblovi a vůbec nereaguješ na to, jak to všechno pomotal, protože ty máš vítězství, takže nemá žádný chaos, žádný zmatek, protože Boží království je království, kde Bůh má pořádek. Haleluja. Tam tě to nejvíc baví. Duch víry si užívá nejvíc to, když to vypadá beznadějně. Protože tam zůstane jediná naděje. A to je tvůj nádherný táta. A ty z toho vždycky vyjdeš silnější. To je nejlepší posilovna. Ty nejhorší okolnosti, které můžeš zažít. Proto nechodím do posilovny. Protože
protože mi úplně stačí život tady na zemi, kdy já jsem nebešťan, ale jsem tady na takovým výcvikovým táboře. Haleluja! A raduju se, protože Bůh je se mnou. Protože Bůh je větší. A on je láska. A on nikdy není daleko. On je blízko, on je ve mně. A proto je připravený mi pomoci. Ale on potřebuje spolupráci. A ta spolupráce tkví v tom, že ty nejsi zraněné zvířátko. Že ty jsi zkrátka Boží miláček. Ty jsi Boží přítel. Ty jsi ten, s kým je Bůh. A ty jsi ten, který je velmi nebezpečný pro ďábla. Ty jsi naprosto bezpečný pro lidi. Ty vůbec nechodíš s arzenálem a ne, když se otočíš, tak už vyhneš ucho tady Honzovi, protože tam máš ten meč na obě strany naostřený. Ne, ty jsi velmi bezpečný pro lidi. Lidi vždycky vědí, na čem jsou, když se s tebou setkávají. Ty nejsi člověk, který bys byl nečitelný. Jsi naprosto čitelný. Z tvé strany nevyjde žádná podlost. Takže to je paráda. Ale jsi velmi nebezpečný pro ďábla, protože ďábel vůbec neví, co uděláš. A ty to víš, že máš ducha víry. Poslouchej, víš, co je úžasná zbraň? Modlitba v jazycích. Protože ďábel tě pozoruje, někdy z dálky samozřejmě, nemůže blízko, že ty hoříš, ne, to je hic, to je sláva. Se modlíš v jazycích a on je hotový, protože co zas promodlujou? Kde mi to zase udělá díru v mém plánu? Oni mi to rozsekají. Já tomu nerozumím, já nevím, kde se mám bránit. Démoni, pojďte sem, tamhle ten se zase modlí v jazycích, tomu vůbec nerozumím, když mluví česky nebo anglicky nebo tatarsky, tak já malinko vím, ale oni mluví v jazycích, to je pakárna, oni mi to tady úplně drtěj. A pak najednou a město je spasený. A on ztratil tisíc lidí. A tak dále, a tak dále. A on pozoruje, jak ty jsi naplňovaný Duchem Svatým. Jak, ale on se nemůže vůbec přiblížit. Jak ty jsi úplně nasáklej Boží přítomností. A ďábel naprosto nemůže do Boží přítomnosti. Reinhard Bonke jednou řekl, na rozpálený kamna si moucha nesedne. Víš, kam si sedne? Jinam. A ty jsi hořící věřící. A ti říkám, že ten oheň Ducha Svatýho je spojen vždycky s radostí a s lehkou myslí. Jsi lehkomyslný člověk. Haleluja. Já jsem, možná už jsem vám to říkal, ale někdy lidi říkají tadyhle o těch, co tkážou a mají za to škváru. To jsou jako lidi na plný úvazek. Tak oni říkají, že jsou lehkoživkové. A já jim říkám amen. Mně se žije lehce, protože se mnou je Bůh. A já si nedělám starosti. Já si nelámu hlavu, aby mi to pak muselo srůstat. Já mám Boha na své straně. Já se nebojím. Co mi může udělat člověk? A dávám jim za pravdu. Protože proč se budu vymlouvat, když mám lehký život? Tak proč jim budu říkat, že mám těžký, ne? Takový, jo, ty jsi pastor, to je těžký život. Pozor, lehkej, to je paráda, to je nejlepší, co můžu dělat. Protože to je spolupráce s mým tátou a to je povzbuzování lidí do vztahu k Bohu, aby si brali všechno. To je to nejlepší, co můžeš dělat, že lidi povzbuzuješ, aby skákali na Boha, aby zkrátka si brali od něj všechno, co pro ně má. Není to fantastický, ty způsobuje, že lidi se setkávají s Bohem a mají radost z té úžasné Boží milosti a dobroty. Haleluja! Najednou začnou vidět, že jsou naprosto milovaný a chráněný Bohem. To je to nejlepší, co vůbec člověk může dělat. Někdy jsem se setkal s různými lidmi a taky byli třeba pastoři a oni, tak co? Bratře, jak bojuješ? A já mu říkám, já nebojuju, já mám vítězství.
Haleluja. A to je síla. Že my nebojujeme, my máme vítězství, my se smějeme. My se smějeme okolnostem. My se smějeme nemožnostem. My se smějeme věcem, který vypadají tak vážně. Není možný, taková vážná situace, on se tomu směje. Znáte ten vtip? O tom, jak se smál? Ale je takový docela špatný. Já vám ho řeknu a pak to rozsuďte a už třeba, když bude špatný, tak už ho nikdy neřeknu. Řekněte mi to a už ho pak nikdy řeknu. A hlavně to neříkejte pastorovi Milošovi. No, že dva kluci házeli nějaký granáty do ohně, pak to vybouchlo a teď tomu jednomu to natrhlo pusu takhle. A ten druhý říká, ono nás to mohlo zabít a ty se tomu ještě směješ. A teď sleduj, můžou být detonace ve tvém životě. Prosím tě, směj se tomu. Směj se tomu, protože, haleluja, to je to, co ti pomůže vidět realitu. Smích odlehčí vážnost situace. Haleluja. Někdy se lidi o něčem dohadujou a je to tak tuhý a tak beznadějný, je to strašný a pak najednou se stane něco, že oni, oba ti lidé vybuchnou smíchy, protože tam praskne nějaká pojistka a najednou ta deka je pryč a oni to přestanou řešit a najednou vidějí, že tento sporná věc je naprosto nepodstatná a je pohoda. Bůh sedí na trůnu a směje se, protože se máš dobře s ním. A nejenom, že se směje. A to je přesně to, co je důležité. Kolik máme hodin? Dobrý čas, ne, končíme za 5 minut, už asi zřejmě přibližně. Vždycky Bohu říkám, Bože, musíš mi něco říct, abych tam něco řekl. A Bůh říká, směj se, pohodě. Takže Bůh sedí na trůnu a směje se. Protože, proč by se nesmál, když je Bůh? A ty taky sedíš na trůnu s ním a taky se směješ. No proč by ses nesmál, když jsi tam s Bohem? A pak Bůh ještě dělá druhou věc. Taky to má hodně společného se smíchem. A ještě se taky vysmívá. Všemu, co se snaží být proti němu. Takže smích. Smích. Výsměch. Výsměch. My sedíme na trůnu, vysoce nad všemi okolnostmi. A tam se smějeme a vysmíváme. Ten smích patří Bohu. A těm lidem okolo. Když Saša nepřijde domů, tak rozesmátá. Ahoj, Roberte, miláčku, mám tě tak ráda. Chceš uvařit vajíčka anebo vepřovou? A směje se, tak Robert se uvolní a to je paráda. To jsem si odech. A když přijde, je nabroušená a ty, Roberte, a něco mu řekne. Tak Robert, uvař vajíčka. Ty Roberte, uvař vajíčka. Jak to, že nejsou vajíčka na stole? Jak to, že se tady nekouří z talíře, který je plný vepřové knedlíčku a červeného zelíčka? Poslouchej. Radostný člověk osvobozuje své okolí. Radostný Bůh osvobozuje své okolí. Radostný Duch Svatý osvobozuje své okolí, protože radost osvobozuje. A jestliže je klub radostných lidí, kteří ví, komu uvěřili, tak oni se společně vysmívají ďáblu. Když je to potřeba. Nestrácejí tím mnoho času, protože my nejsme stvoření pro výsměch, ale pro smích.
pro uctívání, pro užívání si života v Boží přítomnosti, proto jsme stvořeni. Ale jestli je potřeba, tak zkrátka tím svatým výsměchem, který si se naučil od svého otce, to není... jako jestli Bůh se vysmívá ďáblovi, no tak jaký je Bůh? Je svatý nebo není? Nebo je svatý, ale tady to malinko jako ten výsměch morálně to není. V tanečních jsme se učili, že ten výsměch, že to ponižuje, tak jako v tomhle to Bůh míjí. Co? Vůbec ne. Bůh je úplně celý svatý, on je úplně prolezlý svatostí. On je světlo, není v něm ani kousek tmy. A ty jsi po něm. Takže ty se úplně legitimně, naplno a úplně jakoby šťavnatě můžeš vysmívat všemu, co se snaží být proti tobě, protože ta snaha je marná. Ty jsi zkrátka v převaze, v totální, absolutní, protože Bůh je s tebou. To vůbec není tvoje síla, to není tvoje kulturistika, to je Bůh v tobě. A to je to tajemství tvýho smíchu a tvýho výsměchu. To je síla. Takže vážení přemožitelé, amen.